Takže máme tady nový video, update. Bibína si vzala svou hrušku z regálu a jak můžete vidět, už má dost zubů, respektive má 2 zuby, na to, aby tu hrušku už mohla kousat. A ona už tu hrušku celou jí, dívejte se, normálně tu hrušku kouše, ty telátko 1 na 100 milí. No jo, ty jíš svou hrušku, že? Vzala si hrušku a máš hrušku. Už nemusí čekat, že ti někdo dává hrušku, že? To je dobrá hruška. To je dobrá hruška. Ono se nám totiž kromě těch 2 zubů dole, které jsou zřetelně vidět, ono totiž nám se klubou další 2 zuby nahoře. A už jsou úplně na krajičku. No jo, úplně ukousaná hruška. Jsou úplně na krajičku ty zuby nahoře. Už jsou tak jako prosvítají. No jo, to je dobrota, dívejte se, jak je to batolátka spokojený. Jak ona už je spokojený, že prej může už sama jíst. Nepotřebuje tatínka ani maminku. Už skoro chodí. Živí se sama. Nebude chybět moc a už bude pryč z baráku, že? Že jo? Ty telátko 1. Ještě se musí naučit prat. No? Fakt dobrá hruška, papáš hrušku. Jo, papáš hrušku. Ty. Papáme hrušku. A má moc pěkný, kulatý modrý oči. Tady v Brazílii to je neuvěřitelný trhák s Bibinou. Bibina dělá tady v Brazílii je veliký trhák. Že miminko? Že ty miminko 1. Kam přijdeme, tam nás se srocují kolem nás davy a skládají poklony. Jaký my to máme pěkný batolátko. Že má krásný modrý oči, modrý Bibinko. Pojď, už máš dost hrušky? Už nechceš hrušku? A to zase tady není všude, víš? So her food is here. Take a picture of her, please. Yeah. Bibi, she will make everything dirty. No, papej, tady si to vem. Takže my tady máme v Brazílii s Bibinkou veliký úspěch. Jo, a klouže ta hruška, že? Takže to jsme měli takový jenom krátký video o tom, jak se Bibinka živí, jak se má, jak roste. Řekneš ještě, Bibinko, něco na závěr? Svoji rodině do České republiky? Řekneš jim ahoj, čau čau? Ahoj, miminko, čau! Ahoj, ahoj, no jo, ahoj! Ahoj! Takže zamávala a teďka ahoj, čau čau!